Leskový rozhovor s Davidem Dalem a víkend cyklistického luxusu pro vás má odpolední vysílání Rádia Kontakt po 13. hodině. Já, Petr Klimeš, vám přeji krásný den. Do studia zavítala David Dale, s nímž jedeme dnešní roadshow Rádia Kontakt. Davide, ahoj. Zdravím všechny posluchače Rádia Kontakt a samozřejmě i tebe. Úvodní otázka, jaká byla cesta do Liberce? Cesta byla skvělá, vzal jsem to přes Šluknovský výběžek, stavil jsem se u rodičů, dal jsem jim dárky z Itálie a pozdravil jsem je a už jsem se těšil hned za váma sem do kontaktu a hlavně moc se těším na roadshow. Co ti v letošním létu udělalo největší radost? Myslím si, že asi teď připravovaný videoklip, který si myslím, že dopadne velmi dobře a připravovaná nová píseň, nový single Snům se neubráním, kde budou mít helikoptéru a koně a celkově ten scénář je skvěle napsaný, takže asi jako po hudební stránce a po takový ty normální, civilní Itálie, protože jsem byl teď na 14 dní v Itálii a Kalábrie je nádherná oblast. A za pár minut se vydáš na cestu za fanoušky do Nového Boru, Mimoně, České Lípy a také do akvaparku ve Starých Splavech. Když cestuješ, řídíš rád nebo se raději necháváš vozit? Tak když jedu na koncert, tak určitě jsem rád, že řídí někdo jiný, ale když jedu sám, tak někam, tak si rád zařídím sám, protože mě to baví a odreaguju si hlavu, myslím na něco jiného než na muziku, na hudbu, takže musím se soustředit, abych jel 50, tam kde je 50. Takže pokud nejedu zpívat někam, tak si řídím sám. A co vezeš svým fanouškům dnes? Fanouškům vezu samozřejmě podpis karty, CDčka a náramky a hlavně setkání. Rád se s nima potkám tváří v tvář, vyfotíme se a moc se na to těším. Já tady ještě k tomu dodám, že v Novém Boru na náměstí budeme v 3:30, o hodinu později se zastavíme na náměstí v České Lípě, do Mimoně dorazíme asi tak kolem 5:30 a akvapark Staré Splavy u Máchova jezera navštívíme v 6:30. Davide, já ti přeji pohodové cestování s roadshow Rádia Kontakt a také ještě stále krásné léto. Já taky se moc těším a děkuju za pozvání. Je hezký den, naslyšenou, ahoj. Naslyšenou. A nevíš čím, mou královnou si pavoučí, ze snů, co máš, ty usnováš, překrásný svět ze slov a věd, tý nejsnovější z realit, tý, co na ní, kde kdo nalít, jak já. Většině něčí a nevíš čí, lžeš mi z očí, teď do očí, ač mlžíš, kdy mě přesvědčíš a hltám hned každou z tvej věd. Než nakrmím se dosyta, tak se ve tvých sítích ocitám. A to řádně napovídej. Nevíš čí, na všechny z nás si políčí, ze snů kuklu si usnováš, z ní vylíhneš se zasnová, ty co chytíš si dosítí, identitou vždy svou zasytíš. Věčně ničí a nejen mou, ty pavoučí si královnou a ukrýváš se za slovy a zaslovíš, snad zasloužím si tenhle kříž, co s tebou má, co na zádech nosíš. Vždyť to víš, napovídej mi dnes, co chceš. Můžeš mi lhát jen dál tu lež, pro tvoji lež vzdávám se rád, zbytečný strach. Yeah.
jenom lež a nech si lhát. Kontakt a letní road show. David Dale vyrazil do Nového Boru. Za chviličku si zavoláme, tak si na to počkejte, ať víte. To víte, cesta, dopravní špička a zdržení na trase u Jítravy a Rynoutic za Libercem. Letní road show může začít. David Dale mi volal, abych vás uklidnil, a co nevidět, se s ním spojíme přímo ve vysílání. Tady je Radio Kontakt. Krásné odpoledne s Rádiem Kontakt, vy to víte, dnes jsme pro vás nachystali letní roadshow RCL, jedeme přímo za vámi, tentokrát na Česko-Lipsko, hostem je David Dale a začínáme v Novém Boru. Tykadlo RCL už tam hraje, stojí na náměstí a náčelníkem výpravy je kolega Honza. Honzo, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, Lukáši, a dobré odpoledne i vám posluchačům RCL. Je to také říkáš, stojím v Novém Boru na náměstí a dnešní deštivý den si zkrášlujeme s Davidem Dalem, který stojí a podepisuje autogramy a samozřejmě se svými fanoušky i fotí. S námi na trasu vyrazila také nová Dacia Docker od Autopoutek, kterou si můžete prohlídnout hned vedle tykadla RCL. Ovšem, Lukáši, to hlavní David Dale, tak toho teď tě předám do vysílání Rádia Kontakt. Moc děkuji, Honzo, zatím krásné odpoledne. Haló, haló, tady je Rádio Kontakt a Lukáš. Davide, ahoj, slyšíme se? Slyšíme se. Prosím tebe, Honza říkal, že deštivý den, v Novém Boru prší. To je tak jako poprkává lehce, ale už to se tady roztrhává a už vidím sluníčko. No a co u tebe, co léto, jak se ho užíváš, byl jsi u moře? Ještě jednou, já jsem tě špatně slyšel. No tak není divou, když tam máš faninky, to je jasné, to porozumíme. No, tady jsou faninky a super lidi, tak ty to tady rozsvítěj, takže... Ptal jsem se na léto, jak si ho... Vypadá to, že bude hezky. Ptal jsem se, jak si užíváš léto, jestli jsi byl u moře. Tam si léto teď s tykadlem a v Novém Boře na náměstí, je to tady fantastické. Já jsem se právě chtěl zeptat, protože loni jsme letní roadshow jeli my dva spolu a kromě jiného jsme byli i v Boru a v Lípě. Borce, můžeš porovnat, co novoborští přivítali k Bohodanské? Je tady mnohem víc lidí a super, mám z toho radost, že tady je víc lidí a skvělá atmosféra a teď tady se podepisuju na kartičky a podíme se a za chvilku bude soutěž o CDčko. Výborně, to jsi mi nahrál na smeč, protože v Novém Boru jsme jako doma, stejně jako potom v Lípě, kam se vydáš a ty máš pro své fanoušky a naše posluchače dárky, že mám pravdu. Přesně tak. Krom CDček a krom podpiska, taky samotné setkání s tebou samotným. Přesně tak. Výborně. Davide, tak to tam všechno proberte, popovídejte si o letu a potom si zavoláme z České Lípy, jo? Jo. Výborně. A zavoláme z další štace. Výborně, tak se budeme těšit. Čau. Zatím, ahoj. Hostem letní roadshow Rádia Kontakt je David Dale. Momentálně je v Novém Boru na náměstí a je tam živo. Tak přátelé, pokud to máte blízko, vydejte se. Potom žlutým tykadlem RCL přijede do České Lípy a to si pochopitelně taky zavoláme, jak už bylo řečeno. Tak hezké odpoledne, buďte s námi. Poslouchejte, tykadlo RCL se hlásí. Ano, tady letní Rádio Kontakt a taky letní road show. Naším hostem je David Dale. Už se nám hlásil z Nového Boru, teď už je v České Lípě. Tam ho dovezlo žluté tykadlo RCL a hlavně Honza Gončarov. Honzo, krásné odpoledne. Tak jak to vidíš? Všechno v pořádku? Ahoj Lukáši, zdravím tě z letní road show RCL. Pravda, počasí dneska moc letní není, ale jedno sluníčko stejně vezeme a to usměvavého Davida Dalea, který už se podepisuje svým fanouškům a fotí se s nimi. A jestli je všechno v pořádku, tak to se můžeš zeptat přímo Davida. Zdravím všechny posluchače Rádia Kontakt na tebe, Lukáši, samozřejmě do studia. Ahoj Davide, ještě jednou Česká Lípa, to je krásné město, viď? Krásné město Česká Lípa, svítí sluníčko a je tady nádherně. A krásné holky. A krásné holky, ano. A dámy a ale jsou tady jezdní kluci. Co tě vlastně pojí s Libereckým krajem? Jezdíš sem k nám nahoru třeba i soukromně? No, s Libereckým krajem mě pojí Rádio Kontakt, to je 1,4 FM, jo? Ano. No, tak. No a pak tady máme ve Šluknovském výbližku chalupu, takže občas zajedu i na chalupu za rodičem a
A je tady krásná příroda. Ano, ano, souhlasím s tebou. Ty už letní roadshow znáš, ale i tak probíhaly nějaké speciální přípravy, jako nové oblečení, vizáž, studium cesty a tak? Hele, outfit jsem neřešil, protože říkám, teď trošku prší, ale za chvilku bude svítit sluníčko, takže tady to bude v pořádku. A jaká je atmosféra v Lípě? Jo, je tady překvapivě taky dost lidí a vidím tady hardcore fan, který jsme se neviděli 8 měsíců. 10 měsíců vidíme se tady po 10 měsících, takže zase setkání s lidma, který mám rád a který mají rádi mě, takže jo, to je příjemný. Tak to je opravdu fajn. Říkáš setkání, ale já doufám, že se svými fanoušky komunikuješ třeba přes mail nebo přes Facebook a tak. No, komunikujeme přes Facebook, ale ten osobní kontakt je vždycky lepší a souhlasím s tebou. Je to prostě naživo. Davide, tak tam od nás pozdravuj v České Lípě, užij si to a zatím ahoj. No, užívám, děkuju moc krát za rozhovor. Uvidíme se, uslyšíme se nad ním. Ano, David Dale je v rámci letní roadshow v České Lípě na náměstí. Pak se přesune do Mimoněm a pak i do Starých Splavů k Mácháči. Tak dál, buďte s námi, přeji hezké. Už dost dlouho mluvíme o tom, že pro vás máme letní roadshow a dnes je ten den D. Vyrazili jsme do světa přímo za vámi. Poslouchejte. Tykadlo RCL je na místě. Poslouchejte. Tykadlo RCL se hlásí. A jelikož má Tykadlo RCL další zastávku, tak je jasné, že si volám s Honzou Gončarovem. Honzo, zdravím tě. Kde jsi a jak to hodnotíš? Zdravím tě, Lukáš, i ostatní posluchače RCL. Ano, právě teď jsme přijeli do Mimoně na náměstí 1. máje. Je tady početná skupina fanoušků, která už se těší na Davida Dalea, aby si s nimi podepsal autogram, vyfotil se a třeba ho taky trošku vyspovídali o tom, jak tráví léto. Ovšem, víš co, já ti dám Davida, on ti řekne víc. Výborně, a než se předáme, tak jenom můžu doplnit, že na letní roadshow s námi vyrazili i naši přátelé, je to obchodní centrum Forum a taky Autokoutek, který vyslal novou dáčí Dokr. Tady Rádio Kontakt a Lukáš. Davide, slyšíme se, ahoj. Slyšíme se, čau Lukáš a zdravím. Výborně. Rádio Kontakt. Taky tě zdravíme, dobré odpoledne. Davide, v poslední době je o tobě slyšet v rámci aktuálního singlu Budu tu stát. Co nového chystáš? Co máš, jak se říká, rozdělaného? Tak chystám nový singl a videoklip Snům se neubrání. Bude to velká produkce, budeme tam mít dvě helikoptéry a moc se na to těším a 8. září Avon pochod 20 000 lidí na ve Žlutých lázních, takže to jsou takový dvě asi nejbližší věci velký, na který se moc těším, ale jsem rád, že pořád ještě boduje, budu tu stát. Mm-hmm. Určitě i ve vysílání RCL, ale k tomu videoklipu, to bude nějaká akční scéna, dvě helikoptéry? Bude to akční scéna, ale bude to, využiju vlastně ty helikoptéry k hezkým záběrům ze vzduchu, což jsem ještě nikdy neudělal. A taky v tom videoklipu budu mít svoji kapelu, kterou jsem taky ještě ve svých klipech neměl. Takže to bude takový jako novej formát a nová režie klipu. No prosím tebe, jenom připomenu, že jeden tvůj videoklip končil tím, že hořelo v posteli, že jo? Ano, počítám. Počítám, jsme zapálili skoro celou ložnici a málem přijeli hasiči. Tak hlavně teďka opatrně, je léto a jsou prázdniny. Kam ty jsi jezdíval jako kluk? K babičce, na vodu, na tábor? Prosím tě, já jsem jezdíval k babičce do Litoměřic a většinou jsem taky byl na táborech a vzpomínám na jeden právě v Doksech u Máchova jezera, kam za chvilku pojedeme z Mimoně, že teď jsme v Mimoni na náměstí a to byl hasičský tábor, takže já jsem byl hasič, mladý hasič. To jsou zajímavé speciální informace. Říká, že teď jsi v Mimoni, i tam si přivezl dárky svým fanouškům a našim posluchačům. Kde soutěž o CDčka, budu se fotit a budu se podepisovat a moc se na to těším. Mm-hmm. A nějaká specialitka z cest, stopařky nebo dárky od faninek? Dostal jsem už dárky, ale nejvíc je pro mě ten osobní kontakt, kde se můžu podepsat a vyfotit se. Davide, díky moc za informace, pozdravuj od nás v Mimoni a potom si zavoláme, až budeš ve Starých Splavech. Dobře, tak děkuju moc krát a zdravím všechny posluchače Rádia Kontakt. Měj se krásně, šťastné kilometry, přátelé, Tykadlo RCL je teď v Mimoni, naším hostem v rámci letní roadshow je David Dale. Za vámi vyrazili s Tykadlem RCL a naším hostem Davidem Dalem. Posádka je už na své další
čtvrté zastávce, a to ve starých splavech na Mácháči. Zdravím hlavně šéfa výpravy Honzu Končarová. Krásné odpoledne. Krásné odpoledne, Lukáši, a zdravím i tebe i ostatní posluchače RCL. Jak už si řekl, Aquapark staré splavy a poslední zastávka dnešní Rádia Kontakt Liberec a Tykadla. Aquapark je prázdný, kdo se chtěl dneska koupat, tomu stačilo vyrazit ven. Ovšem, to nebrání tomu, aby jsme si tady s Davidem neudělali krásné slunné léto, nepozdravili se s fanoušky a nepodepsali pár autogramů a vyfotili se. Na cestě se nám vyrazil také Renault Dacia Dukr. A Dacia Dukr, David byl z toho trošku nadšený, tak si ho chtěl vyzkoušet na vlastní kůži. Ano. A určitě už ti řekne, jak se mu řídilo a jak se mu líbí v Aquaparku. Ano, naším hostem je David Dale. Davide, taky tě zdravím, ještě jednou ahoj. Tak povídej, jaké to bylo. Taky zdravím všechny posluchače Rádia Kontakt a musím říct, že už jsme tady na krásné písečné pláži s palmama a už se moc těším, za chvíli si tady dám excelentní pizzu, ale ještě předtím se vyfotím s fanouškama a budu se jim věnovat, takže já jsem v ráji tady. To je krásné. To ti přejeme, ale Honza říkal, že nám povíš, jaké to bylo s tím autem, nebo co? Prosím tě, Dacia Dukr, musím říct, že jsem překvapený a jelo se mi v něm skvěle. On si ho koupil můj kamarád, sound inženýr, a dozadu dá krásný mixák digitální a jede se v tom velmi příjemně, pohodlná jízda, takže jsem si to vyzkoušel a jsem spokojený. Teď se na Mácháči ve starých splavech dorazili místní, anebo spíše dovolenkáři, co myslíš? Dorazili jak místní, tak dovolenkáři a jsem nadšenej, takže už za chvilku hned spolu dohovoříme, tak se jim budu věnovat. Nicméně mám ještě dvě otázečky. Na Mácháč se jezdí na školní výlety a na Dovču a proběhlo tam taky mnoho setkání a lásek. Máš ty od Mácháče a z Bezdězu podobné zážitky, nějakou zpřízněnou duši do života? Úplně jako love story, nějaký zamilovaný jsem tady neprožil, ale jak už jsem říkal v předvěstném vstupu, tak tam jsem jezdil na tábory a mám jako dobrý vzpomínky. A co mě zajímá ze všeho nejvíc, vedle muziky a skládání, ty jsi chodil do školy a taky jsi učil. Jaký je aktuální stav? Co bude v září? Aktuální stav jako u mě? Ano, ano. No v září bych měl už odevzdat disertační práci, ale vypadá to, že ještě ji neodevzdám. ale tu neodevzdám, takže se bude muset posunout termín. Jasně. Jestli to myslíš takhle. Ano, na to se právě ptám, takže stále jsi ve škole a logicky učíš ještě? Musíš plnit nějakou normu? Jo, takhle, to určitě. V rámci disertace ještě pořád musím učit, takže se těším na studentky v prvním ročníku na pedagogické fakultě, až budeme mít spolu hlasovou výchovu. V Ústí nad Labem, přesně tak. V Ústí, jo, jenom abychom si to ujasnili. Davide, moc díky, setkání a povídání s tebou je vždycky moc fajn, tak si užívej letní roučou, pozdravuj na Mácháči a snad brzy ahoj. Já taky moc krát děkuji, ještě bych chtěl říct, že tady mají fantastický dva tobogány a že si za chvilku jeden asi dám. Tak fajn, tak potom dej vidět, jaké to bylo třeba přes Honzu, jo? Jo. Zatím ahoj. Tak já moc rád, zatím. Rádio Kontakt.